Dobrý večer, dobrý večer. Dobrý večer, vážení přátelé. Já vás vítám v této manéži. Dobrý večer, ještě jednou dovolte, abych z tohoto místa tak nějak poděkoval našim sponzorům, a sice Starobrno, Rempo Holoubek, Hame a samozřejmě TV Magazín. Děkuji. Vážení přátelé, toto je můj poslední zatím vynález. Vy si říkáte, co vynalezl? Kecpult existuje? Ano, existuje. A je takový kecpult, jako je toto, ještě nikdo nevynalezl. Blíží se volby, politici budou potřebovat tady tyhle kecpulty, mají ty různé meetingy a musí k těm voličům tak nějak blíž. Je. A najednou zjistí, že je na jiném meetingu. Oh. Ne, je to přece ten meeting, sakra, je to ten meeting. Nebo není to ten meeting? A tady tento kecpult je velice citlivý na slova. Ten politik si musí dávat pozor na to, co říká. Jak začne mluvit o tom, že prostě už je dávno pochybuje o tom, jestli je dobré, že tolik majetku je v soukromých rukou. Jestli je dobré, že ty lesy, pole a Bolkovi koně má Bolek. Už se mu to točí takhle doleva a už se říčí doleva. Náš národ se ocitá na pokraji propasti. Musíme učinit rozhodný krok vpřed. A je zase tam, kam patří, a sice ve středu. A zase samozřejmě, když začne mluvit o tom, že je důležitá ta individualita, že je důležité, aby každý se uměl tak nějak postarat o sebe, že ta sociální síť je stejně tak nějak roztrhaná, natržená, a už se to zase řítí takhle doprava. A zase ale si řeknu kouzelnou formulku, náš národ se ocitá na pokraji propasti. Musíme učinit rozhodný, ale rozhodný krok vpřed. Mně se z té politiky úplně točí hlava. Čemu vy, pane, se smějete, prosím vás, pořád? Čemu se smějete, pane? Já chci jenom vědět, prostě čemu se ten pán směje? Snad tomu, že mám červené trenýrky. Já mám proto důvod. Je tady nějaký primitiv, odveďte ho. Co blbneš? Vy jste moje gorily! A opona dějin padá. Volají nás lesy, vody, pojďme hoši do přírody, veselý buď každý z nás, písničce si připrav hlas. Volají nás lesy, vody, pojďme hoši do přírody, veselý Ticho. Buď každý z nás. Začíná se stmívat. Měli bychom se pohlédnout po nějakém noclehu. Tamhle někdo jde! Zeptáme se ho! Jo. Dobrý den, nevíte? Ne, ten vypadá podezřelé. Nevíte? Nevadí. Co jako nevadí? Nevíte o nějaké stodole, kde bychom na slámě mohli přespat? Máš peníze? Proč se ptáte na peníze? Chceš stodolu slámu? Jsi mladý, vypadá, že nechceš spát sám? No, měl jsi, Rychlonoško, pravdu. No. Opravdu je trochu podezřelý. A kdo vy jste jako? No tak, my jsme ten slavný klub rychlých šípů. Ještě jednou? No, my jsme ten slavný klub rychlých šípů. Já vás neznám. Ne, ale to není možný. Nás zná přece každý.
Rychlé šípy! Rychlé šípy! Vy jste byli nakresleni roku 38, kdy jste byli moje idoly. Já jsem vás jednou vyměnil za dva bigvese od letajících stíhaček. Vy jste byli moje idoly. Štětináč, dlouhé bydlo. Ale to nejsou zrovna příkladní hoši. No vidíš to, a byli to moje idoly. Já jsem taky měl radši Kvakina než Timura. Ty hochy neznám. Rychle živ, já si totiž plním své sny. Já můžu pozvat doma než koho chci a teď rychle živ. Ty jsi červenáček. Ne, já jsem rychlonožka. Volek, polívka. Rychlonožka, jakou chystáš budoucnost? Jako, já budu dělat závody. Závody? To jako stavět závody nebo privatizovat nebo? Já jako budu dělat sportovní závody. Jo, sportovní závody. Sportovec. Vrcholový sportovec. Atletický vrcholovec, sportovec. Já, to je krásné, ale pamatuj si, rychlo kvaško. Dnešní vítězové jsou budoucí poražení. To čumíš. A ty jsi taky... Já jsem červenáček. Já jsem boleček. A rveš se, červenáčku. Ne. Vypadá, že se rveš. Já se nervu. My hoši z rychlých šípů se nepereme. No proč jsem červenáček? Já jsem myslel, že jsem červenáček, protože prostě když někomu dáš ráno, tak mu teče červená. Ale ne, kde pak, to je kvůli čepici, červená. Tak ti poradím, kdyby se s náhodou orval a přišel takový větší chlap. Víš? To říká klasik, kantorek. Ty řekneš, pane, jestli mi dáte ránu, tak vám pokrvácím košili. Alebo dal se mu ránu a hnal se mu za sebou až domů. Neboj se, ještě se jednou porveš. Ještě jednou nazdá. Dušín, duchovní vítěz, duchovní vůdce. Dušín. Bolek, polívka. Nazdar, idole, člověče. Ty jsi s nich největší, jsi jako šéf. To je krásný. Já člověče, jak jste přišel, jsem měl strach, že trošku podleháte, vy jste přece jenom ten 38. Že jo? Rok, jestli trošku nepodleháte tomu fašismu. Ne. Jak jsi přišel, udělal si hned. Ne. Pak jsem pochopil, ne. Že měříš teplotu tmy. Ne. Fašismus ne. Ne. Jindra Hojer. Je takové německé jméno, Hoja. Ty nemluvíš? Když je to Němec, Hoja. Ne. Hoja, on nemluví, protože slovanské kmeny, když viděli nějakého Němce, tak na něj mluvili, on jim nerozuměl a mluvil nějakou cizí řeč, že mu říkají Němec, Hoja. Ne, on Jindra dnes drží bobříka mlčení. No. Ona trocha sebeovládání nikomu neuškodí. No, tak se ovládej. Bobřík mlčení. Bobřík. Já jsem jednou jako 13. kluk vymyslel takový vtip. Skautský. Vedoucí skaut, hoši, do vás možná bude pobaví, protože to máte rádi, romantiku. U ohně sedí vedoucí skaut, takový ten vedoucí. A tak si to užívá, tu krásnou letní noc, a přijde takový malý skautík k tomu ohni a on mu říká, ty, jestli mi dáš ránu, dostaneš bobříka odvaje. A on mu takovou jednu jiskrezu. Ten říká, jestli to nikomu neřekneš, dostaneš bobříka mlčení. Dobře. Takové vtipy nemáte říkat. A proč, Mirku, to bylo celé dobré. Ještě tomu nakonec budete věřit. U takových mladých, neskušených chlapců je všechno možné. Metelka. Já tě taky vítám. Já jsem Jarka Metelka. Bole, prvka. Metelka, mistr tří akordů. Ano. Krásný. Pane, a vy máte tu klubovnu, ne? Ano. Klubovnu, to musí být krásný klubovnu. To máte, kde si takhle dát tu špinku, co? Občas se nějaká ta špinka najde, ale my se snažíme udržovat pořádek. Ne, já myslím cigaretu. Cigaretu to vůbec ne. My jsme rychlé šípy. No. Tak byste ji vykouřili rychle. To ne. Tak kouření opravdu, to je
To je, teď to řekneme, kde je nějaká kamera. Kouření je svinstvo. Já to vím nejlíp. Pánové, dobře, to jsme zavřeli nikotinismus, ale co, pánové? Alkohol. Alkohol. To tě uvolní. Neříkej, když má někdo narozený z vás. Třeba ty duší ne. Mám jednou za rok. No. Nejlépe doušek pramenité vody. To nám chutná nejlépe. Doušek pramenité vody. To se potom těžko potácí. No tak jak si bavíte, co vlastně děláte, hoši? Tak třeba já například sbírám lístky, jízdenky, kucí. Já jsem totiž četl, že se u nás na elektrikách a autobusech spotřebuje asi milion očíslovaných jízdenek za týden. No a já si usmyslel, že si z nich udělám sbírku, abych je měl od jedničky až do milionu. To je výborný nápad, my ti pomůžeme. Mohla by z toho být klubová sbírka. Ale Mirku, to přeci to byl můj nápad. Ty sám bys ten milion shledával strašně dlouho. No. Meč držkobíče. A každou tisícovku můžeme skládat do zvláštní obálky, abychom hned věděli, jaká čísla máme. Výborně. No. A já na ně přinesu staré obálky. Jindr promluvil. A bobřík mlčení je v prdeli. Kluci, hele, to je čísličko, takové určitě nemáte. Hele, poslouchejte. 1, 1, 2, 7, 7, 7. To jsem, na to seš malej. No teď nám to půjde ještě snadno. Každá jízdenka, co najdeme, se nám bude hodit. No. Ale později to už bude horší. Jak to? No, tak některá čísla najdeme třeba 5x. Ale jiná, budeme hledat třeba měsíce. No, to je právě kouzlo každého sbírání. No. A navíc to zpestří naši činnost. No, ano. A navíc můžeme doporučit všem hochům a děvčatům, aby si vyměňovali jízdenky od jedničky do milionu. Ve všech městech, kde jezdí autobusy, trolejbusy, busy a šariny. Jo, to bude zábava. Že? Řekněte to chlapcům, děvčatům. Chlapci a děvčatá. To bude zábava. To jsou děvci. To jsou troci. Sbírat lístky. Chápeš, že jsi malá. To bude zábava. Že? To bude k potrhání. Jo, to prosím tě, lovrači, bobříka mlčení. A nemohu německy, hoje. Pánové, takže vy takhle opravdu ani cigarety, ani ten alkohol, no jo. Hoši, ale jste ve věku. Já myslím, že už byste mohli začít sbírat. Fruktualizovat. Víš, jak řekl ty prasexuální zážitky. Prase? Prasexuální. Žádné prase nemáme, ale máme psa Bublinu. Jindro, nevyjadřuj se k výrazům, kterým úplně nerozumíš. Promiň, Mirku. Kdyby existoval bobřík blbosti, tak hoje ho má. Takže žádný ženský. Ženský? Ne, jestli se vám líbí dívky. Dívky, ano. No, Vlasta ta nám dala vlajku, vyšila. Já vidíš to, Vlasta vám dala... Ale v lajku. A lajku, no. Já nevím, kluci, já nevím, ale já mluvím o tom, když takhle jste najednou Vlasta. Já se tam ocitnete, jste tam někdo z vás sám, třeba ne, rychlodoška, nebo... Ne, kde pak, my jsme sám. Pospolu, v klubovně, no, všichni. Pořád všechno spolu. Hromady. Dobře, no tak vyšla vám vlajku, tak si je vás pět, tak čtyři přivlečou, jeden tu vlajku rozprostře a už se jede. Ne, kde pak na vlajce jezdit, to by se nám ušpinila. Ona visí v klubovně, že? No, tak Vlasta třeba má nějaký kamarádky, ne? A tak přivede čtyři kamarádky, jejich pět, vás je taky pět. Ne, ona je hodně Vlasta samotářská, ona pořád vyšívá, koho by to bavilo s ní být, že? Že ani cigarety, ani alkohol, ani ženský, to se vám, pánové, ten život pomalu povleče. Rychlejší!
Rychlé šípy hoši gázně, ti neznají strachu bázně, pravdu ctí a chrání slabé, dané slovo je jim svaté. Rychlé šípy hoši gázně, ti neznají strachu bázně, pravdu ctí a chrání slabé, dané slovo je jim svaté. Svaté! Rychlé šípy chlapci, uvěřte o radiště. Chlapci, moji milovaní. Vy jsou kluci ze Slováckého divadla v Uherském Hradišti. Už tohle představení zahráli 350 rychlých šípů. 350, to je hezký výsledek, gratulujeme. Je tak mezi náma také režisér tohoto představení, pan Robert Belan. My tě zdravíme, Roberte, a děkujeme. Tak. Vážení a milí, teď bych navrhoval trošku hudby, trošku dobré hudby. Ondra Brzobohatý a Bůh ví, tak se jmenuje kapela. Bůh ví. Můžete ještě tleskat, Jirka to má rád. Děkuji za sebe, děkuji za Jirku, Jirka Pecha, zvaný Peca. My jsme se, přátelé, rozhodli, že náš humor musí bojovat. My budeme humorem bojovat, říkám, Jirka říká. A proti čemu? On problémuje hodně.
říkám, rasismus. Promiň, Jirko. A nebo trpíme tou xenofobií. To je nenávist k cizincům. Promiň, Jirko. Tolik problémů, když ta naše hašteřivost, nesnášenlivost. Promiň, Jirko. A nebo takhle, když jezdíme po těch našich městech. My takhle hrozně hrajeme po našich městech v cizině. A procházíme se po tom Brně. Uvědomujeme si, že problém naší země, našich lidí, je alkohol. Promiň, Jirko. A že budeme bojovat. Teď jsme vymysleli takové numero, takové číslo, které budeme, tím budeme bojovat proti alkoholismu. Jirka bude hrát Pajšla. Já budu hrát Alkeca. Pajšle, co víte, co je to? Jsou vnitřnosti Alkec, to je alkohol v našem regionálním náhřečí. Alkec a Pajšle. Tak začínáme. Alkec byl všudy přítomný prakticky. Ale Pajšle byl mladý. Byl to sportovec. Byl to čistý, mladý, neskažený hoch. Rozhodoval se mezi přespolním během a cyklistikou. Zvítězila cyklistika, potom zase přespolní běh, pak zase cyklistika, pak přespolní běh, pak cyklistika. Ano, ale když se projíždí na svém rychlém bicyklu, tak jeho husté černé kučery vlály na holé lebce. A tento mladý, krásný člověk chodíval odpočívat na jednu lavičku do parku. Tam mu bylo dobře, poslouchal zpěv ptactva, všechno vonělo jarem. A já Alkec jdu náhodou kolem. Pán je sportovec. Máte krásnou soupravu. Tepláky, nadité svaly. Bice, triceps, deltový sval. Pozor na ten krček, pozor, při cyklistice trpí krček. Berte si radši helmu. Já dovolte, abych se představil, já jsem nějaký Alkec. Pajša. Pajšl. Vy jste opravdu Pajšl? Já jsem tatínka znal velice dobře, starýho Pajšla. Tak, no jistě, teď to vidím, ty rysy, začínající rysy. Já jsem znal i vašeho dědečka, Pajšla. To kdyby tehdy za dědových dob existovala transplantace jater, ten by prochlastal nejméně tři. To byl skvělý člověk a váš tatínek, vynikající ochotník, vynikající ochotník. Můžu si sednout? No prosím. Tak vy jste mladý Pajšl, cyklista. Je, to musí být hrozný kolikrát, to je honička, co? Trenér chce výkony, rodiče zase dobré známky. Když se nebudeš dobře učit, nebudeš dělat tu cyklistiku. No jo, to je stres, to je stres, stres. A to je ta Verunka prý, jak jste s ní chodil, nějak začala se slavněníkem. To není špatný člověk, slavněník. No je, on je takový uvolněný, on si sem tam dá nějaký to pivečko. Slavněník. Herkol, budeme si tykat, ne? Já jsem si tykal s vaším dědou, s vaším otcem. Pajšo! Těší mě, Alkec. Ahoj, Alkec. A tak jste se seznámili. A hned nám bylo dobré. A prosím tě, Pajšo, nech to, prosím tě, cyklistika, v tom pelotonu chybě nikdy nebudeš. Stejně ti žlutá nesluší. Víš, kolik se najde ženských? Vykašli se na nějakou Verunku, nebo jak se jmenuje. Prosím tě, pojď trošku do prostoru, Herkot. Tady zrovna otvírají novou
vinotek, pak si dáme, ne? No. No a pak jsme by skončili v hospodě a tak jsme byli v takovým baru a tam byla Lidunka, ta se ti moc líbila, taková starší Lidunka. A ty jsi byl trošku pod mým vlivem a Lidunka tě načala a s tebou začala. A tak jsme se vydávali, bylo nám krásně, byli jsme uvolnění. No a někdy jsme se i pohádali, že jo, někdy jsme spolu nemluvili, Pajšl se oženil, vzal si Elišku, tak se mnou asi tak rok nemluvil. No ale potom jsme zase se zkamarádili a tak to šlo pořád. No, zpívali jsme, a najednou bum, Pajšl se ocitl protialkoholické léčebně na protialkoholickém oddělení. My tomu odborně říkáme odmašťovna. A ono se to odehrává v Blázinci. Blázinec je obklopený kamennou vysokou zdí. Já jsem chodil kolem té zdi a bylo mě smutno. Křičel jsem, Pajšl! Alkec! Pajšl! Alkec! Nemohl jsem se tam dostat, ale tam vládne ten šílený primár, doktor Antabus. No. Pajšl! Alkec! Vydávali jsme se jenom v jeho snech, protože ve snech zdi neexistují. Pajšl, Alkec, mně je smutno. Já mám taky žízel. A najednou tam, tadadá, Pajšla pustili z Blázince. Najednou byl před branou Blázince. A já jako jeho věrný kamarád, Alchec, jsem na něj čekal na zdar. Pajšu, tak mě pustili ty kluku. Kdo jste, pane, já vás neznám. Já jsem tvůj kamarád, Alchec. Alchec. Běž ode mě, běž pryč ode mě 5 metrů. 5 metrů, no jak si přeješ, 1, 2, 3, 4, 5. To je vděch, takový leta jsme se kamarádili. Kolikrát jsem tě pučil bezúročně dobrou náladu. Jezdili jsme spolu ve vlacích, toulali se po lesích. A ty se ke mně takhle chováš. Pajšl. Beze mě by si na tu mulatku nikdy netroufl. Hlebe mě. Ty jsme kamarádi, sakra. 5 metrů. Ode mě. 1, 2, 3, 4, 5. To je vděk, Hergot. Nechoď za mnou. Co nechoď za mnou? To je veřejný park. Tady si můžu dělat, co chci. Tato hlavička patří všem, je to tady napsané. Nenič mě, patřím všem. Hergo, tak se přece my dva nebudeme hádat. Ty sedni, sakra. No tak dobře, ale jenom na chvíli. A byli jsme zase spolu.
a bylo nám nádherně a potácili jsme se mnoha městy. A nikdy jsme se už nehádali a navštívili jsme hospody a bary. A tak pak jsme se rozhodli, že půjdeme domů za Eliškou. Přijdeme k těm dveřím. Ty nemáš klíče? No tak zazvoň. Cr, cr, cr. Že by nebyla doma? Ty tady má kolo. Tam jsou vlastně dvě kola. Podívej se, jsou to dvě kola? No teď bys viděl jedno, vidíš dvě. No tak zaťukej, že by nebyla sama. Ťuk, ťuk, ťuk. Ono si hodně takhle chlapi si pochvalují. Elišku. No ale mě nikdy neměla ráda, já jsem snad jediný, koho se za tu dobu, co jsi byl v odmaštěně, nedotkla. Hergo, tak zabuš! Dus, dus, dus! Dus, dus, dus! Čuk, čuk, čuk! Dus, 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 Hergo, já chápu, že se v tobě všechno pění, jako ve zraněném hřebci. Já vím, že ti buší ve spánkách, já vím, že máš chuť ty dveře rozbít. Já ty dveře rozkopnu. Rozkopnou, tác! A jsme doma. Eliško. Ona štěká. Prosím vás, paní, mohla byste zahrát Elišku? Nic jiného, jako doma, prostě jenom štěkejte. Není to nic náročného. Já neslyším. No, ano, vážně, Žibane. Po pajšu viděl Elišku dvojitě. Čekejte, ano, čekejte. A klidně se, postavte se. To je celá smečka Elišek. No, no. Co na mě štěkáš? Ježišmarja. Tak to se nemělo stát. Cvak, cvak. Promiňte, paní. Ne, to klidně, ať si tě vyfotí, to už je pozdě teď. Ano, jsem svědek, jmenuji se Alkec, vážený soude. Prostě jsme se ocitli před dveřmi domu tady pana Pajšla. Já jsem ho doprovázel. A pan Pajšl zvonil a manželka prostě nereagovala. Tak pan Pajšl ťukal a manželka stále nereagovala. No a pan Pajšl ťukal tedy rukou, manželka nereagovala, tak pan Pajšl zaťukal nohou a dveře se vyvalily. A vážený soude, jeho manželka Eliška na něj štěkala. No, nezabil byste ji. Tak končí smutný příběh Pajšla a Alkece. Jirka Peca. Teď navrhuji, přátelé, trošku hudby. Málo kdo ví, že Bára Hrzánová, kterou jste znáte, je to skvělá herečka, ale málo kdo tuší, že ona je vynikající. A když říkám vynikající, myslím vynikající zpěvačka. Dovolte, abych ji tedy pozval do manéže. Bára Hrzánová a skupina Kondurango. Prosím. Karetko neští, nuret povypadí, kulavá mažoretko v hru, mu lehko pacha jen mi nespadí. A táně o tři facky dál, pardálům dneska patří sál, já nejsem žádná Dolče Mart. Karetka s bluzičkou od rumu, dípnu ti tvoje redkavo, čelo tak jen nedráždí baru. Dál. Teď starým vraždám patří sál, na čelo dám si pětku, zaspívám Margaretku, kulhavou mažoretku, co smůlu nosila, klapala pod patkama, šilhala.
čela čistou ránu, to bych si prosila. O Mariana, sladká malá Mariana, tebe ču čekat já do svaké ránu. Tě ostrý tango křív, blok ráno na Mariánu zamřelo, krev stuhla a vzgrechne s šestou kránu, když mřelo tělo, tělo. V jedový chýši prázdnej sál, dostřelí první ten je král, říkal mi brouku dolče Margaretko, neští nuretko vypadni, kulhavá mažoretko smrti lehko jen šácky upadí, už ty zimáňu už má dost, panáčku střílej pro radost, na čelo dám si pětku, zaspívám Margaretku, kulhavou mažoretku, co smůlu nosila, klapala pod patkama. Čekat já do svaké dan. O Mariana, Malešice šestá z rána, jeníčku na křížku bez zábrantla. Prm, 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 prm. Samozřejmě, přátelé, není to tomu vynález, to je vynález americký. Americký, já jsem jenom ten návlek vymyslel jako ten kecpůl, to je zase takový český náš vynález. No, no, ale pojďte si někdo zkusit. No, nejdi se sakra medvědi ruští, naučí jezdit v ruském... V ruském cirkuse se naučí jezdit na českých motorkách medvědi ruští. Pojďte si to někdo zkusit. V tom jezdí normální po golfových hřištích američtí důchodci. Na tom se jezdí v Bílém domě. Kdyby to neměla Levinská, tak nikdy toho Clintona nevojede. Teda nedojede. Nedojede. Barinku, preci. Pojďte. Pojďte. Kde je Barinek? Ten si teďka odskočil. Tak pojď napřed ty. Zkusíš si to. Neboj se, jsem tady s tebou. No právě. Počkej, já mám tady takový ovladač. Si na to jenom nasedneš. Neboj se, já tě budu ovládat. No právě. No. No. Dobrý, no, vidíš to. No jenom drž rovnováhu, no. No jo, no. No, takhle si mě. Oběť. Počkej, to šéfe. Šéfe, to ne. No dobrý. Takhle si mě, no, obědeš. No dívej se, já to všechno ovládám. Tak, no právě. Zastavím. Jo, počkej. Já tě... Tak, pěkně, no, piruetku, no, vidíš. Ne, to ne. Šéfe. No, na druhou stranu si je pěkně. Ne, to ne, že...
Víš, ono to je? No, ještě jedno. No, Romanoš. A, teď je dozadu. Ne, dozadu. Ne, neboj, ne, dozadu. Ne. Tak, zatáhněte ho. Jiří Pajster, americký vyrále. Já blbě jsem to zapomněl vypnout, nebo co? Takhle často mě lidi píšou, proč nezvu do manéže děti. A je to pravda, tady nebylo hodně dětí. Takhle o dětech se vypráví, to jo, ale já by tady bylo... Tak já jsem říkal, no proč nepozvat, je to pravda, děti jsou inspirativní. Velmi inspirativní. Ten náš malý Janíček, kde má rok a 3 měsíce, že? Tak nějak? Rok a 3 měsíce, a to tak zase... No tak zase nesleduju. Detailně. A opravdu ten tak člověka nabíjí silou inspirací. Já vždycky takhle jdeme po ránu, že se probudím, že jo? Kolem ty druhý, třetí hodiny. Jdeme pěkně procházku a teď si tak pěkně procházíme a teď jdeme na koníčky se podívat a on na kačenky se jdeme podívat, na gagíny a potom jdeme na slepičky zase, ty dál jsou vedle sebe, takže to nemáme tak daleko. Potom se podívá na kočičku a jako zase pohledně nějakého pejska a tak se tam prostě bavíme a no tak už jsme byli před tou stájí takhle a on tak si tam něco s něčím hrál, tak já jsem pokuřoval. Dívám se, už sakra hodinu jsem s ním. No ne, no ale hodinu se nechal inspirovat, to je dost. Pokuřuju, no. Najednou se dívám a ten malej, tam bylo takový psí hovínko před tou stáli. A on tou ručičkou, jo vlastně on nekouřil. On tou ručičkou do toho psího takhle. A teď já. Já počkej, počkej, chlapče, počkej. Já mám brusek. To zařídím. Neutírej si tu ručičku, ručičku. Ne na tvářičku. A on se na mě díval, on myslel, že je nějaký poplach na farmě. A nějak jsme to zachránili. A potom jdeme na takovou procházku rodinou s maminkou jeho. Jo, jo, jo. Zatím má stejnou maminku. A teda na furt má stejnou maminku. Na furt stejnou maminku. Jdeme s tou na furt stejnou maminkou. Tak už jsme spolu dost dlouho, aby jsme věděli, co si nepovídat. A teď jdeme a tak... Najednou se tak... Najednou se tak zastavíme a kocháme se přírodou a najednou malej Janíček začal... Co ten kluk dělá? Říkám, já myslím, že se snaží naznačit, že stojíš v psím hovně. Ano, vážení přátelé, děti jsou inspirativní. Dovolte tedy, abych pozval sem do manéže takovou holčičku, která je velice inspirativní, je to holčička zvláštní. Je to holčička rafinovaná, komplikovaná, já bych řekl, je to holčička prerevoluční. Což je předrevoluční. Dovolte, abych pozval sem do manéže Helenku Součkovou. Helenka Součková. A tam nejdu. Co? Já tam nejdu, dobrý den. Pojď malička, neboj se, neboj se. Tyjo. Tyjo. Tyjo, to je drsný, ale teda. Tyjo. Ty, hezky.
Večer. Dobrý večer. To se nebudu majit, tyjo. Ne, dneska je vážně nesmírně významný den. Dneska jsem za prvé jsem poznala úplně normálně, jako takhle, já tomu nemůžu věřit. Takhle. Pana Boleslava Polívku, to je velice kvalitní umělec. Moc se mi líbí. A potom jsem taky ve školním rozhlase slyšela moc krásnou básničku. Byla o jednom pánovi. Jmenoval se Hrdý Budžes. Byl velice statečný. Nedal se a vytrval, i když měl všelijaký potíže. Já mám taky všelijaký potíže. Jo. Hlavně protože jsem tlustá, ve třídě se mě všichni smějou. Ale včera jsem se rozhodla, že se nedám. Že budu jako ten Hrdý Budžes a vytrvám. Jinak jsem myslela taková nemilá věc. Nemilá věc, to říká ředitel našeho divadla, pan Soudruh vytlačil, já ho teda náhodou znám. Protože moje máma je v tom divadle herečka a táta taky. A ten, když se hercům říct něco nepříjemného, tak si řekne, soudruzi, je to taková nemilá věc. Já ho teda nemám moc ráda, protože on vypadá, jako když se lebka usmívá. Takže když jsme včera přišli do školy, tak nám pan Žák Holáčková řekla, ať pěkně potichu posedíme, že nám ještě něco musí říct, teda vlastně ne, když jsme přišli do školy. Když ta škola už skončila, tak nám řekla, ať posedíme, že nám ještě něco musí říct. A tvářila se to tak vážně. Jsem si hnedko řekla, že to bude právě taková ta nemilá věc. Jako když na podzim taky řekla, ať posedíme. Vyvolala k tabuli Hruzu. Dala mu na nuka. A Hruza koukala tak divně. Ale on vlastně skoro pořád kouká tak nějak divně. A potom nám řekla, milé děti, tady Láďa Hruza od nás odchází, protože jde do pomocné školy, tak mu pěkně zatleskejte. Kruté. A včera nám řekla, milé děti, stalo se něco velmi hrozného a strašného, poněvadž vaše kamarádka a spolužačka Olinka Hlubinová umřela, poněvadž byla velmi nemocná na srdce. Tak jsme se všichni lekli a šli jsme domů. Já teďka na to pořád musím myslet. Dva jsem se ptala našich, no jak je to možný? Jak je to možný, že ta Olinka Hlubinová umřela? Poněvadž dávno dobře vím, když někdo umře, tak potom nikdy v životě nepřijde domů a vůbec nikam jinam. Ale hlavně, když je starý. A taky mě zajímalo, co to znamená to od srdce. Tak. Prej to je tak, že srdce je úplně ta nejhorší nemoc. A jakmile má někdo srdce, tak skoro určitě umře. Ale stejně by nás všechny zajímalo, jak se učí. Já mám taky děti. A třeba Vladimír, tak co chlapče, jak to jde ve škole? Říkám, dobrý tati, dobrý. Říkám, neříkáš to moc. Nějak jako sebejistě tady tohle. A on říká, no jo, tak dneska jsem dostal trojku. Říkám, trojku, a z čeho, prosím? A on říká, z ničeho nic. A jak ty se... A to právě navazuje na tu otázku. Na to navazuje otázka, jak se učíš ty, malička. No. Jaké máš známky, malička? Loni na vysvědčení jsem dostala samý jedničky, tak jsem měla radost. Poněvadž jsem si na dorty do cukrárny, ty já normálně nesmím, poněvadž jsem tlustá, tak jsem měla velkou radost. Ale zároveň jsem byla smutná, poněvadž nám ve škole řekli, že umřela naše paní družinářka Olga Jeřábková. Jenomže... Ona se umřela sama. Jak sama? Ona, ta Olga Jeřábková, se otrávila plynem. S polským plynem vybuchla. Takže s tou Olgou Jeřábkovou a tím plynem vybuchnul byt, v kterým bydlela. Takže s tou Olgou Jeřábkovou a tím plynem a tím bytem vybuchnul celý barák, v kterým bydlela. Takže s tím bytem, plynem, barákem a Jeřábkovou vybuchly úplně cizí a nevinný lidi. A já vůbec nevím, proč to ta Olga Jeřábková udělala. Po něm vždycky byla taková hebká, svěží, žádoucí a veselá. Se doma Kačenky, jenomže Kačenka mi řekla... Kačenka je kdo? Já říkám svojí mamince Kačenka. No, maminka Kačenka. Kačenka maminka mi řekla, že taky vůbec netuší, proč to ta Olga Jeřábková udělala. Jenomže... Já jsem slyšela, jak říká vnuci kuchyni tátovi, že jí uštvali ty svině. Tak to museli být Rusáci nebo komunisti. No, poněvadž Rusáci a komunisti jsou svině, akorát se to nesmí říkat.
Ale Kačenka s Andreou Kroupovou, to je Kačenčina kamarádka a tak je to velice kvalitní herečka u nás v divadle. Vy to říkají pořád. A ještě vymysleli takovou protirusáckou písničku. Už troubějí, už troubějí, na horách je Lenin. No to je hezký. To je hezký. Alo, přátelé. Helenka Součková. No, já co? Se vlastně nemenuju Součková jako Kačenka. Ne. Ale Freisteinová, jako nějaký Karel Freistein, který něco jako můj táta, ale můj táta to vůbec není. Já ho vůbec neznám. On nezná mě. Vůbec tady nebydlí. Já mám akorát tak nějak v krvi nebo co. Já vím, o čem mluvíš, malička. Freisteina, já znám. Nejdřív jsem měla jenom Kačenku. Teďka máme Pepu, maminku, maminku Kačenku. Teďka máme Pepu, to je můj opravdický táta. A potom Pepička, to je můj mladší bratříček. Jenomže... Kačenka se pořád jmenuje Součková, no protože herečka, to se prostě u divadla tak dělá. Pepa je Brďoch. Takže Kačenka se někdy podepisuje Součková, někdy Brďochová, někdy Součková, pomlčka Brďochová. Jenom já jsem Freisteinová. Vůbec to nechci. A ve třídě se mě všichni smějou. A vyznáš se to vůbec jako... No, já sama osobně si teda říkám Součková, třeba když píšu Ježíškovi nebo takový nějaký všeobecně známý konkrétní osobě. Taky na sochání u pana Pecky, ten to naprosto toleruje, ale ve třídě mi kluci, no vlastně i holky, poněvadž se opičí, říkají různě. Většinou Moby Dick. To je prý nějaká taková strašně velká a tlustá velryba. Nebo atomová bomba. A teďka díky paní učitelce Koláčkovi, tak mi říkají také jak Frankensteinová. Já bych možná mohla poprosit Ježíška, abych se pořád a na furt mohla jmenovat Součková. Obrďochová nemůžu. To by mi taky mohli říkat ty brďo. Nebo prďochu. A to by mi teda ale vůbec nepomohlo. A ty Frankensteinová, tedy, chci říct, Moby Dick, tedy, Prďochu, tedy, Součková, teda. No? Součková. No? A čím bys ty chtěla být? Chtěla bys také být herečkou, když jsi z rodiny herecky? No, nejspíš asi ne, abych nešířila nějaká nedorozumění třeba, protože u nás ve škole si kluci i holky myslí, že třeba mistra Jana Husa ve filmu Mistr Jan Hus, to je velice kvalitní film, moc se mi líbil, musel hrát trestanec odsouzený k smrti, poněvadž ho na konci upálili. To já dávno dobře vím, že to byl úplně normální národní umělec, Zdeněk Štěpánek, velice kvalitní umělec, moc se mi líbil. A byl veselý živej dál dlouho ještě potom. Ale ve třídě mi to nikdo nevěřil. Tak já zase nevěřím jim. Já teda si domnívám, že oni mají hrozně hloupý maminky a tatínky. Samý horníky, zedníky a komunisty. Akorát Klímová, s kterou právě kamarádi, má Válová, která když je vyvolaná, tak strašně zrudne a začne koktat. Tak ty mají tatínky plukovníky a důstojníky u armády a to jsou prej komunisti tuplovaný, jak říkal Tupa. No tak už odhalíme tvoji identitu. Odvážná školečka Bára Hrzánová. Tak, ještě jednu lůbičku. Tak, a jenom prosím vás takové vysvětlení. Já už vím, jak to je, ale mnozí možná nevědí, až to je představení, které je režíroval Jirka Šmíd. Napsala ho Irenka Doustková. Možná někteří z nás to nevědí, já to teda vím, proč se to jmenuje Hrdý Budžes. No, to je právě tak. Já jsem si listovala v čítance pro starší děti. Tam jsem našla básničku o Hrdým Budžesovi. A tam to bylo. Hrdý Budžes nebyl vůbec. Hrdý Budžes byl jenom a hrdý buď žes. Stanislav Kostka Neumann a hrdý buď. A hrdý buď žes. Vytrval žes. Neposkvrnil ústa ani hruď v
falešnou řečí. Tak stačí, stačí. Takový byl můj lid. S kosou a kladivem. Jasně. Na jitřní čekal svit. No jistě. Čekal a věřil. Samozřejmě. Úrodu novou sklidí sám. Podneste to, děcko. Sám se svými. Jděte mu z cesty. Podneste to, bratrské doby. Rozletěla sestro Junkova a divná píseň zaznívá. Proletář, proletář, Zimola. No, šup, šup, hop. Bára. Chvíli se proletá. Tak, pojďte to, děcko! Já si říkám, ano, děkujeme, děkujeme, děkuji za ondu. Já si říkám, když tady máme takovou mladou, začínající, vycházející hvězdu, měli bychom si tady s ním pohořit všichni. No, že děvčata tě mají rády. No, samozřejmě. No, on jde po hřbitově a tam se zvedají takhle sasanky. No nejvaj, víš, co si takhle o tobě lidi povídají? A víš, co si povídají o tobě? Ano, tak já jsem na lichotky zvyklý. No ne, o tobě povídají, třeba o tobě si říkají lidi, nebo říkají lidi o tobě, že jsi geniální hudebník. To je milý. No počkej, ale já teď... muzikant. No to je hezký, ale já teď nemůžu říct, co říkají o tobě, že? Ale prosím. No nemůžu, to je hloupý teď. Ale no tak stejně. Stejně se to dovím. Co o mě říkáte? Já to slyšel. To říkalo vzadu a lidi to říkají. Lidi říkají, já to co říkají? Chceš to slyšet? Když to řekni, když se znám, já tě znám od dětství, tak mě můžeš říct pravdu. No. Si pamatuj jako dnes, jak jsi stál na tom stolku. Já říkám, na tom stole si kuchyňským stál. Já říkám, skoč, Ondřišku, skoč, Ondřišku. No skoč, když jsem tvůj strýc, sakra, skoč, sakra. Ty jsi skočil, já jsem takhle uhnul a říkám, nikdy nikomu nevěř. No tak to je od toho, ta boule tenkrát. No tak se o mě říkají. Jo, oni, no, říkají prostě... Ne, když to řekni, ježišmarja, no tak. Že jsi obyčejnej ochlastá děvkař. No. Obyčejný. Ondro, já ti to vysvětlím, já to jenom hraju. Já můžu hrát, přitom to nejsem, rozumíš? Protože jsem ve šťastném vztahu. Mám 4 děcka. Já to jenom hraju. To nemůžeš přece jen tak hrát? To kus toho děvkaře v tobě musí bejt? Ale vůbec ne, prosím tě. Jak to? Tatínek to taky tvůj hraje. Ne, prostě jsme herci, rozumíš? Jako ty jsi muzikant. Ty taky hraješ Mozarta a nejsi Mozart. Ne. Kus toho Mozarta ve mně je, když hraju Mozarta. Takže v tobě je Mozart. Tak zahraj Mozarta, jako že ty jsi Mozart. Zahraj prostě Mozarta jako Mozart. A strýc má navrch. To není dost dobře možný, protože on byl menší než já. Tak si klekneš. Když jsi být tak realisticky, tak si klekneš. A ty zahraješ Mozart, jako kdyby jsi byl Mozart. Mám kleknout kvůli tobě? Ne, kvůli Mozartovi. Dobře, si kleknu. To vypadáš úplně jako jeho pomník. Wolfgang Amadeus, jo? Já nevím, kolik jich bylo. Já mu řekl Mozart, on začal vyjmenovat celou kapelu. Aby nedošlo k omylu, že to je ten Mozart. Se musím koncentrovat, víš, to není jen tak, já... Koncentruj se a koncertuj. Se těžko hraje v kleče, viď?
Lesky. Nebo Beethoven. Beethoven. Jsem naštvaný. No, on byl hluchý. Musíš hrát jak hluchýho. On byl hluchý. Hluchý byl. Já tě neslyším. Rachmaninov. Sibiř. Čajkovský. Čajkovský. Ten, když přijel na Sibiř, bylo hned teplo. A nebo kdo jsem teď, he? Georgia, oh Georgia, the whole way through. Doesn't old sweet sake, Georgia, oh mama. Hezky. 60. let. Děti květin. Válka ve Vietnamu. Marihuana. Kofola s rumem. Startky. John Lennon. John Lennon. Imagine all the people living live in peace. Whoa-oh-oh. Neskončí, já si s ničím neloučím, jsem rád, že s tebou jsem. Nesnáším loučení, jsem dál a v hlavě mě máš. Mě na tom záleží, to zlý a hloupý smaž. Já už přišel na to, proč mám tě rád. Na to, že láska je největší z mých nálezů a strach. Only you found the back every stair and bell. I love you too, baby. Jerry Lewis. Yeah. Come on. Yeah. Husky. Ah. Yeah. Hey, man. Andra. Využijme této příležitosti. Vydražme tuto židli, na které seděl Ondra Brzobáty. Hrál na ní Rachmaninov. Hrál na ní Elise Presley. No tak kolik, kdo dá poprvé? Já to vyvolávat si cena. Je třeba noc s Ondrou. Ondro, prosím tě, dejme oni lidi ještě jeden přídavek. Já nevím, napadá mě třeba můj kamarád. Pece? Peca zase nehraje tak dobře. Myslím na klavír. Ale Petra Hapku. Při Mozartovi si klečel, teď si scháněj chůdy. Uměl bys Petra Hapku. Jo.
Já se dívám a ty spíš, a kde se leskne malý kříž, stoupá a klesá tvoje hruč. Já si říkám, Bůh jen suť, Bůh jen suť. Dobro, děkuju. Ondra Brzovací. Ondřišku, pojď ještě jednou. Tady, přátelé, počkej, že vidím, co vysvědu. Přátelé, tady vidíte na vlastní oči, jaké my, valaští herci, máme děti. Ondro, děkuji. Vážení přátelé, tato manéž končí. Děkuji vám všem, děkuji mým vzácným hostům. Bylo nám s váma dobře, doufám, že i vám s námi. A těšíme se už na manéž další. Dobrou noc. Koukněte na toho Flintila, pod krkem žlutého motýla, zelený klobouček dotýla. I když ten tralák padá mi, hlavně, že vyhrávám barvami, hlavně, že vyhrávám barvami, zase jsem šťastný jak veš. Co po mně chceš, pravdu či lež, zkus ty dvě rozeznat a pak se směj. Barevný svět, dáme mi hrbet, přesto chci být šašek počmaranej. Ucho mu hryžou jak oplatku, s rozběhem kopou ho do zadku. Tvrdí, že všechno je v pořádku, když mu daj mizerný plat. Když ale koukám se na lidi, všechno tak černě zas nevidím, všechno tak černě zas nevidím, ještě se dovedem smát. Ne, že se snad není co bát, úzkost má hlapy jak Cassius Clay. Ten věčný strach na miskách vach, převážit chce šašek počmáranej. Kam pak chcem ve věku rozumu strkat prý své nosy na gumu? Určitě od rumu z Konzumu tak strašně červené jsou. Ptám se však tebe, náš osude, co bude, až tady nebude? Co bude, až tady nebude? Dojemně pitomá show, blahová show, šaškové jdou, barevnou naději vytřískat zní. Hledáme brod, uprostřed vod, uprostřed vod. My vyšší šaškové počmáraní, tam se však tebe náš posude, co bude, až tady nebude, co bude,